největší starověké město. Nalezení zlatého města je od odhalení Tutanchamonovy hrobky tím nejzásadnějším objevem, které kdy bylo vykopáno. Achnaton byl náboženským vizionářem nebo politikem. Možná dokonce nebezpečnou kombinací obojího. Místo, o kterém experti mluví jako o egyptské verzi Pompeji. Jeho jméno bylo vymazáno a jeho památky zcela zničeny. Ztracená města Akhenaten. V neděli ve 20 hodin na CS History.